to jednoduchá rovnice. Čím víc sněhu, tím víc problémů. A sněhu přibývá. Zprávy o dopravních nehodách a komplikacích přicházely odpoledne prakticky z celé republiky. Husté sněžení komplikovalo dopravu také na Olomoucku. Silničáři vzkazují, kdo nemusí, ať nevyjíždí. Počasí komplikovalo dopravu také na Svitavsku. Kvůli sněhu skončilo několik automobilů v příkopu. Plně naložený kamion jdoucí z Mikulova na Znojmo nezvládl zatáčku a zablokoval oba jízdní pruhy. Kvůli hustému sněžení a ledovce uzavřeli hlavní tah na Vsetín u uvízlé kamiony. Už tady stojím tak hodinu a půl a zatím teda nevím. Já jedu v Vsetína zhruba 3/4 hodiny, nějakých 10 kilometrů. Nejvíc sněhu zatím napadlo v Krušných horách a na Šumavě. Rekord držel až doteď Velký Javor se 54 cm. Zatímco v lékaři si na horách mnou ruce, v dolinách začíná zejména pro seniory utrpení. Úrazové ambulance se plní lidmi, kteří se zranili při pádu na sněhu nebo náledí. Většinou jde teda o zlomeniny krčku, stehenní kosti, zlomení kotníku dost často nebo zápěstí. Největší mráz byl samozřejmě na horách, na Jizerce dokonce minus 21,7 stupně Celsia. Nejzákeřnější je ale ve městech, tam přináší smrt zejména lidem bez domova. Jen do dnešního rána umrzlo 5 lidí. Svou oběť jsem mráz tuto noc vybral v Bernově na Karlovarsku. V létě by to bylo jiný, že jo, tak by se vyspal, bylo to jinak, ne? Předpověď pro následující hodiny je monotematická. Sníh, sníh a zase sníh. Do rána má připadnout až 20 cm. Sněžení by mělo ustat snad zítra večer. Mráz zůstane nejméně do neděle. Podrobné zprávy o počasí a situaci na silnicích najdete na webových stránkách TNCZ. Krajské štáby a Pavel Šuba, Televize Nova.